Pan Odvárka je tady. Jsem se posledně schválně neptal a zajímalo by mě, jestli jste tu byl. Byl. No, já to tušil. No. Ale to je dobře, že jste tady byl. Tak, prosím vás. Muž z Chebu ujížděl před policií na útěku, omylem vběhl do policejní školy. To je opravdu nehoda teda. Učiteli matematiky u tabule pomáhají sexy asistentky, udržují prý pozornost. Je to na Tajvanu a nejsem si jistý, že udržují pozornost na tu matematiku, ale dá se to zkoušet. Malí piráti silnic, to jste možná viděli, policie u Brna zastavila 2 5leté děti ve vozíku, jeli se koupat na přehradu. A 5letý šlapali je a jeli, jak se dostali na silnici, nikdo neví. Muž v Indii se rozvedl kvůli tomu, že mu manželka vařila každý den instantní nudle. To bych se taky rozvedl. To je nepřijatelný. Hříbě se narodilo během technoparty v Rýmařově, dostalo jméno No Stress. Jo, to je dobrý. No stress, no stressíku. Skupina důchodců letěla na dovolenou, po 12 hodinách přistála na stejném letišti. To je, to když si představím, tak bych umřel v tom letadle. A prosím vás, módní značka prodává roztrhané kecky za 44 tisíc korun. Takhle vypadají boty po víkendu, píší lidé. To jsem zjistil, že já mám doma ohromnej majetek. Ale ohromnej. Brzy si otevřu podobnej módní salon. Tak, to by bylo všechno.